V sobotu večer se pojede v Praze na Markétě čtvrtý podnik mistrovství světa jednotlivců na krátké ploché dráze. Pražští pořadatelé jsou světovými rekordmany. Světovou elitu přivítají už po 21. To spousta práce, jak jste říkal, je to rozjetý teďka, určitě se na to všichni těšíme a všichni makáme na 100% a myslím si, že do konce týdne budeme mít připravený stadion v tom standardu, jako jsou na něm diváci zvyklí a že budeme příští týden v sobotu všechny moc uvítat, doufáme za takového krásného počasí, jako je dnes. Jaký očekáváte průběh toho závodu? Bude to něco podobného, jako bylo tento víkend v Lotyšsku, kde vlastně kompletní stupně vítězů obsadili Poláci? Jako nemusí to být úplně Poláci, byl bych radši, kdyby tam byl třeba Slovák nebo Čech na těch stupních vítězů, ale zatímco to Grand Prix takhle vyvíjí, tak nemá určitě jednoznačného favorita a myslím si, že pražská Grand Prix tomu zase trochu zamíchá a doufáme, že ty stálice, kterým se v Praze daří, že se na těch stupních vítězů objeví, třeba jako Greg. Vy jste určitě sledoval i první letošní Grand Prix, kterou vyhrál Martin Vaculík. Je to i velké lákadlo pro diváky? Tak já myslím, že nejenom pro slovenské diváky, ale určitě i pro ty český, protože mít tam dva lidi, který můžou fandit. Jeden bude Vašek Milík na divokou kartu a jeden Martin Vaculík, což je Slovák, je tady dobře známý. Myslím si, že těm divákům to jenom pomůže a že prostě tu atmosféru vlastně dokáží vyburcovat tak, aby ty závodníci se nám podívali do semifinále, popřípadě do toho finále. Z té absolutní světové špičky českým divákům známý i Jason Doyle, který má bronz z mistrovství republiky dvojic. I on tady má svou fanouškovskou základnu? To úplně nevím, jestli tady má fanouškovskou základnu. Myslím si, že patří mezi ty populární jezdce, protože přece jenom se dral na vrcholek pozvolna, nepřišel tam rovnou a ta jeho kariéra vstoupala vzhůru. Myslím si, že letos se jede lehce opatrnějc, ale zatím ty výsledky má poměrně vyrovnaný, takže se furt udržuje v tom čele a myslím si, že jeho priorita letos je být mistr světa a myslím si, že nejlepší šanci právě vyhrát třeba pražskou Grand Prix.